Pan místopředseda se vyjádří k hlavnímu návrhu na pobyt cizích vojsk na území České republiky. Tak dnes je plánovaná mimořádná schůze Poslanecké sněmovny k návrhu vlády České republiky na vyslovení souhlasu s pobytem cizích vojsk členských států NATO a Evropské unie za účelem zvládání pandemie onemocnění COVID-19 s pomocí vojenských zdravotníků. Není nám jasné, proč vláda ANO, ČSSD s podporou KSČM toto takto hodlá dnes prosadit. Nemáme informace, proč to neřeší standardní cestou pomocí civilních specialistů, odborníků. Každá ruka je dobrá a je potřeba za všechny nabídky pomoci poděkovat. Nebudeme ale souhlasit s návrhem tohoto projednání tak, jak je předkládáno touto vládou. Protože je to ve sněmovně navrhováno k hlasování jako souhlas s pobytem cizích vojsk NATO a Evropské unie na našem území, což znamená až 300 cizích vojáků, přičemž kromě 28 amerických zdravotníků nejsou známy ani bližší informace, o jaké vojáky a s jakými úkoly by se mělo jednat. Je to stejné, jako by u nás měla být americká základna, která ale podléhá americkému velení. To je pro SPD naprosto nepřijatelné. SPD dlouhodobě odmítá přítomnost jakékoliv cizí armády na území České republiky. Máme ale samozřejmě navrhnutou alternativní variantu pro jednání Poslanecké sněmovny. Hnutí SPD předkládá návrh usnesení jako alternativu k vládnímu návrhu na vyslovení souhlasu s pobytem vojenských zdravotníků členských států pro pomoc s onemocněním COVID-19. Za prvé žádáme vládu České republiky, aby v souvislosti s touto nabídkou řešila pomoc vojenských i civilních zdravotníků na našem území výhradně na bilaterální úrovni mezi jednotlivými státy prostřednictvím jednotlivých mezivládních smluv, například tzv. Smluv SOFA, neboli Status of Force Arrangement. Za druhé, aby případný pobyt těchto cizích vojsk na našem území byl pevně ohraničen termínem a skončil nejpozději s ukončením nouzového stavu podle ústavního zákona číslo 110/1998 sbírky o bezpečnosti. Za třetí, aby jasně smluvně stanovila, že po dobu pobytu cizích vojenských zdravotníků na našem území se musí řídit českými zákony. Za čtvrté, aby neprodleně použila všechny možné motivační nástroje k tomu, aby se čeští zdravotníci pracující v zahraničí vrátili do České republiky pomoci v boji s koronavirem. Děkuji. K tématu zrušení superhrubé mzdy se vyjádří pan předseda a poslanec Janíček. Tak, vážené dámy a pánové, dobrý den. Máme na programu schůze zrušení superhrubé mzdy. SPD dlouhodobě prosazovalo a prosazuje zrušení superhrubé mzdy, protože chceme, aby pracující lidé, aby jim zůstalo v peněženkách více peněz. A to je dobré i v současné době krize, protože lidé potom ty peníze dají do spotřeby a alespoň trochu se může rozhýbat ekonomika. Takže jsme rádi, že konečně ten dlouhodobý návrh SPD na zrušení superhrubé mzdy je tady, budeme o něm hlasovat a doufám, že superhrubá mzda bude zrušená, aby lidé měli více peněz v peněženkách, ti pracující lidé. Druhou věcí, která tady je a kterou podporujeme, je zvýšení invalidních, starobních, siročích, vdovských důchodů. Je to ten jednorázový příspěvek 5000 korun, má se o tom hlasovat ve třetím závěrečném čtení v pátek. Nás na jednu stranu proto samozřejmě hlasovat budeme, protože nějaké peníze je lepší než nic, protože zvlášť za ty nízké důchody do těch 15 000, 8 000, 10 000 se prostě nedá vyžít. Na druhou stranu vláda odmítá náš systémový návrh, že už tady leží delší dobu návrh zákona z pera hnutí SPD na uzákonění minimálního důstojného důchodu ve výši hranice chudoby, která je pro Českou republiku stanovena Evropským statistickým úřadem Eurostat na cca necelých 13 000 korun. A my chceme, aby všichni důchodci, kteří mají odpracované léta,
a splňují ty podmínky, tak aby měli minimálně těch cca 13 000 korun od té částky až výše zásluhově, samozřejmě za podmínky odpracovaných let, proto takzvaní nepřizpůsobiví, kteří nepracovali, by na to nárok pochopitelně neměli. A to je systémové řešení. Protože vláda si neuvědomuje, že za ty důchody do nějakých 12-13 tisíc korun se opravdu nedá vůbec vyžít. Samozřejmě těch 12-13 tisíc je také velmi nízké. To znamená, vláda na jednu stranu navrhuje jednorázový příspěvek, my pro něj budeme hlasovat, samozřejmě lepší než nic, ale zároveň odmítá systémové zvýšení důchodů a to je důležité. V této souvislosti nás šokuje návrh Pirátů, konkrétně poslance Pirátů Ferjenčíka, který navrhuje, aby důchodci, invalidní a starobní důchodci nedostali těch 5000 korun navíc, aby dostali pouze 1500. A to mi teda od Pirátů připadá jako plivnutí do tváře všem invalidním, starobním důchodcům, vdovám, protože Piráti si prostě neuvědomují, že se skutečně za ty nízké důchody nedá tady v České republice vůbec vyžít. Takže tyhle ty asociální návrhy, ty musíme úplně odmítnout a naopak my podporujeme zvyšování invalidních a starobních důchodů. Tak já bych se s dovolením vyjádřil tady k tomu daňovému balíčku, který se má dneska projednávat, jak už tady zaznělo od pana předsedy, že my podporujeme samozřejmě zrušení superhrubé mzdy, ale tak, jak je to navrženo, tak to bohužel nejméně pomůže těm nízkopříjmovým pracujícím. To znamená, my jsme navrhli pozměňovací návrh, kdy zvyšujeme základní slevu na poplatníka spolupracujícího manžela a manželku ve třech alternativách, to znamená ze stávajících 24 140 korun na 27 000 nebo 28 200 nebo 30 000. Budeme se samozřejmě snažit prosadit maximum, protože právě zvýšení základní slevy na poplatníka nejvíce pomůže těm nízkopříjmovým pracujícím. Když to superhrubá mzda samozřejmě má dopady plošné a těm nízkopříjmovým pomůže procentuálně nejméně. Samozřejmě si uvědomujeme, že jsou to náklady pro rozpočet, proto se snažíme zvýšit i příjmy státního rozpočtu, takže navrhujeme opakovaně i zdanění dividend pro zahraniční vlastníky tuzemských korporací, které mají výjimku, kterou prosadila Špidlova vláda svého času. To znamená, pokud si vyplatí podíl na zisku tyto společnosti, tzv. Dividendy, a tyto dividendy vyvedou do zahraničí, nemusí platit srážkou 15% daň, na rozdíl od českých vlastníků, kterou tu daň platí vždycky, žádnou výjimku samozřejmě nemají. Pokud se bavíme o cifrách, tak ročně je zde vyvedeno cirka 300 miliard korun, to znamená, při té 15% daní se tady bavíme někde o nějakých 45 miliardách korun, které by posílili státní rozpočet, pokud by tato výjimka byla zrušena. Dalším pozměňovacím návrhem je zákaz státní podpory pro zahraniční vlastníky, které si vyplácejí dividendy, a to je na jeden rok, to znamená společnosti, které si po dobu teď následujícího jednoho roku vyplatí dividendy svým zahraničním vlastníkům, pozbývají nárok na kompenzační bonusy z kapes daných poplatníků, to znamená z českého státního rozpočtu, z českých daní. To znamená ty firmy, které prostě mají dostatek prostředků na to, aby si mohly vyplácet podíly na zisku do zahraničí, pravděpodobně nepotřebují pomoc z kapes našich daňových poplatníků. Dalším návrhem je navýšení částky pro osvobození příležitostných příjmů, to znamená v současné době platí příjmy osvobozené do 30 tisíc korun. Ročně my to zvedáme na 40 tisíc, to jsou takové ty drobné prodeje těch přebytků, nebo maminky na mateřských dovolených si přivydělávají prodejem nějakých drobností, takže se snažíme i v tomto pomáhat a zvýšit tu částku. Ta částka už se nezvyšovala cirka 12-13 let. Dalším pozměňovacím návrhem je navýšení limitu obratu pro povinnou registraci k DPH. V tuto chvíli platí, že pokud dosáhne podnikatel obratu 1 milionu korun, má povinnost se zaregistrovat k dani z přidané hodnoty. My to zvedáme na 1 200 000, alespoň 100 000 měsíčně, aby to bylo. Tak, jak to třeba má Polsko, to má 1 200 000 přepočtu, Slovensko má asi 1 350 000, to znamená, máme i z členů V4 tuto hranici nastavenou nízko. Samozřejmě s tou povinnou registrací narůstá administrativa a další povinnosti těm živnostníkům, takže se snažíme i tímto způsobem odlehčit.
Tak já bych to dodal, že tady přesně vidíme, že SPD dlouhodobě podporuje mnoha návrhy zákonů, slušné pracující lidi, živnostníky, firmy. Naopak chceme odstranit to, když tady ČSSD prosadilo, aby se zvýhodnili nadnárodní korporace oproti českým firmám, tak my to chceme udělat přesně naopak, minimálně vyrovnat podmínky, potažmo podporujeme české malé střední firmy, živnostníky a české pracující občany. Dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou. Já jsem dnes za poslanecký klub hnutí SPD podala návrh na změnu zákona o daních z příjmu, který by přinesl výrazné zvýšení daňového zvýhodnění na děti pro všechny pracující rodiče. Plníme tak další bod našeho zásadního programového projektu Rodina na prvním místě, který jsme představili začátkem prosince minulého roku a který najdete na stránkách www.rodinanaprvnímístě.cz. Chceme tak pracujícím rodičům zvýšit daňové zvýhodnění na první a druhé vychovávané dítě na dvojnásobek současného stavu. U prvního dítěte z 15 204 korun na 30 408 korun ročně a u druhého dítěte z 19 404 korun na 38 800 korun ročně. Daňové zvýhodnění na třetí a každé další dítě v rodině pak navrhujeme zvýšit na čtyřnásobek současného stavu, a to z 24 204 korun na 96 816 korun ročně. Hlavním cílem těchto navrhovaných opatření je výrazné zvýšení čistého příjmu pro pracující rodiče a jejich rodiny, zvýšený motivace pro zakládání rodin, a to i s více dětmi, a taktéž snaha o to, aby pracující rodiny nebyly nuceny ponižujícím způsobem žádat o sociální dávky jen proto, aby zabezpečili základní potřeby své a svých dětí. Dále navrhujeme i zvýšení maximální roční výše pro uplatnění tzv. Daňového bonusu, což je částka, kterou finanční úřad pracujícím rodičům vyplatí, je-li daňové zvýhodnění na děti vyšší než vypočtená daňová povinnost, a to z 60 300 korun na 120 600 korun ročně. Důvodem je umožnit reálné zvýšení čistého příjmu, zejména rodinám, zaměstnancům a živnostníkům s nižšími příjmy, zhruba do výše celostátní průměrné měsíční mzdy. A také navrhujeme pro nárok na uplatnění tzv. Daňového bonusu zrušení podmínky minimální výše příjmu v rozhodném zdaňovacím období. Tato úprava směřuje k odstranění diskriminace v přístupu daňových poplatníků k daňovému bonusu, čímž umožňuje dosáhnout na tuto možnost i těm pracujícím rodičům, jejichž roční zdanitelný příjem nepřesáhne 87 600 korun. To nyní není možné a je to naprosto nelogické a nespravedlivé. V praxi by náš návrh znamenal, že pracující občan, který pobírá hrubou mzdu ve výši 30 000 korun měsíčně a pečuje o jedno dítě, by si oproti současnému stavu polepšil o 15 204 korun ročně. V případě, že pečuje o dvě děti, tak by si polepšil o 34 608 korun ročně. A pokud pečuje o tři a více dětí, polepšil by si o 107 220 korun ročně. Ve spojení s naším předchozím návrhem, který jsme podali již na jaře a který se týkal významného zvýšení daňových slev, by toto vše znamenalo zvýšení čistých příjmů všech našich pracujících občanů o desítky tisíc korun ročně, což považujeme za zásadní i vzhledem k nastupující ekonomické a sociální krizi v důsledku dopadů epidemie koronaviru. Děkuji za pozornost. Tak já bych tomu dodal, že vidíte, že pro SPD je slušný občan na prvním místě. My jsme teďka v době krize podali už přibližně 50 legislativních návrhů do sněmovny. Bohužel většinu z nich vláda nechce přijmout a sama v podstatě žádnou zásadní podporu slušným lidem teď v krizi nepřijala. Což je problém a bohužel teď na to doplácí postupně finančně a sociálně většina občanů České republiky. Takže nadále budeme tlačit na vládu, aby naše návrhy přijímala. Děkuji.
Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já pouze krátce bych chtěl se vyjádřit k druhému bodu dnešní plánované schůze, což je vyslání našich vojáků do Mali, Nigeru a Čadu. Bavíme se o úkolovém uskupení Takuba. Jedná se v podstatě o vyslání 60 speciálů do bojové mise do oblasti subsaharské Afriky, kde probíhá prostě bálka mezi kmenovými vůdci, muslimy a tak dále. Prostě je to pro nás naprosto nepřijatelné. Navíc v současné době již v Praze probíhá výcviková mise Evropské unie, kde dokonce hrajeme roli vedoucího národa do konce roku. A já si kladu otázku, co nám tato mise přinese. Jedná se v podstatě o novodobý francouzský Afghánistán s nejasným koncem, s nejasnými výsledky, v podstatě s nekonečnou dobou mandátu. A bude to stát naše daňové poplatníky dalších téměř 600 milionů korun. Takže přitom dnes v podstatě naši pracující bojují o každou korunu v rámci současné krize, v rámci pandemie COVID-19. Takže za náš poslanecký klub my nebudeme podporovat vyslání našich vojáků do bojové mise, do operace Takuba. Děkuji. No jasně, my než těch 600 milionů korun, my chceme dát našim slušným pracujícím lidem, než posílat naše vojáky do kmenových válek mezi muslimskými kmeny. To je opravdu úplně neuvěřitelná záležitost. Tak ano, celkový dopad do státního rozpočtu je 43 miliard korun, takže to my máme spočítáno úplně přesně. A zároveň navrhujeme zrušit například ten nákup německých bojových vozidel teď v krizi, který je za 52 miliard. No takže ty rezervy ve státním rozpočtu jsou. A znovu říkáme, já nechápu, proč vláda v krizi dává desítky miliard na podporu zahraničních, navíc západních ekonomik. My teď máme naší krizi a potřebujeme, aby státní peníze se točily v české ekonomice, aby se podpořily naopak české firmy, čeští zaměstnavatele, firmy, které v Čechách platí daně. Takže vykalkuláno to máme přesně, jak vidíte. Nebo například zdanění dividend a zisku, které každoročně odchází z České republiky, což je asi zhruba 300 miliard, tak tím zdaněním bychom získali těch 40 miliard, které potřebujeme na to, abychom je přidali lidem. Mimochodem také. Tak. Ano, ano. 90 dnů je tedy pro vás připustné. A ještě bych poprosila o krátkou reakci na ta včerejší zpřísněná opatření. Měla by být podle vás taky, neměla? No, paní rektorko, my jsme se malinko asi neposlouchali, protože my tam těch podmínek v tom usnesení máme víc. No, takže přítomnost zahraničních vojsk na území České republiky, tak jak je to formulováno, je pro nás nepřípustné. Jako protože to je biankošek v podstatě pro 300 neznámých vojáků NATO a Evropské unie. Takže to bylo jenom jeden z bodů, na který jste se ptala. Děkuju, děkuju. A teďka k těm. A ten váš druhý dotaz? Tak samozřejmě, občané to nesou velmi nelibě. Je to bohužel tím, že vláda v létě zaspala, protože ta opatření se přerušila. No a teď je samozřejmě pro nás absolutně nejdůležitější, aby vláda začala dobře komunikovat s občany, protože stále je to zmatečné. A za druhé, aby tady byly ty finanční kompenzace pro občany. Klub Hnutí SPD už deklaroval, že klidně budeme zasedat ve sněmovně doslova non-stop, v uvozovkách, abychom přijali ty finanční kompenzace pro občany a tady ty zákony váznou a občané se dostávají do obrovských finančních potíží. Takže to vnímáme jako ten zásadní problém a na to se zapomíná. Děkujeme. Děkujeme.